Ok, omlouvám se, je to tak trošinku snad zrychlený, nebo prostě je toho tam hodně, ale prostě nemám moc času, je sobota. Takže začneme čejkama, tam nám padl tenhle ten fenikl, anís, kmín. Je to tady na 13 a vlastně zase bylinkový čaj bio podle mě. Lind tedy, tak tady máme 13. Rychle, otevři se to, otevři to. Tak jo, je ok, tady toho jsem teda ještě neochutnala, ochutnala jsem s tím zeleným svetříkem a teď to má červený, nevadí. Mega se těším, až ho ochutnám. Teďka nemám čas to ani ochutnávat, jo, takže no, prostě jdeme na baleu a tady je 13. A nejde to otevřít, jo, takže sorry za to, že jsem to nenatočila. OK, tady ten sprchový gel, sprchový gel, ne. OK, takže to je všechno, tak čau.